Muzejní noc 2017. Letos byl pořádán již 13. ročník festivalu muzejních nocí. Cílem tohoto festivalu je prezentovat kulturní dědictví atraktivním a zábavným způsobem. Na dnešní den přichází muzejní noc. To znamená, veškerá muzea mají otevřenou mimo normální pracovní dobu, to znamená večer. Nejinak je tomu i tady u nás. Co jste si pro nás připravili pro tento den? Tak jako vždy je volná prohlídka muzea s tím, co v něm je, včetně příležitostné výstavy, která zrovna probíhá. Je to výstava obrazu Christiana Kodeta. A jako program máme připravenou takovou besedu s promítáním fotografií. A je to na téma měsíce květen a červen v historii města Mimoně. Čili budeme probírat jednotlivé dny a pokud se v nich něco zajímavého v určitých letech stalo, tak to připomenu. A pokud jsou to události, ke kterým lze ukázat nějakou dokumentaci, taky samozřejmě promítneme. K některým to nelze, některé události jsou drobné nebo nebyly v té době nějak dokumentovány fotograficky, ale kde to lze, tak něco promítneme a ukážeme. Takže se budou hlavně tedy fotografie dobové promítat? To budou dobové fotografie a některé budou kresby. Třeba požár města Mimoně, který byl v roce 1806 a byl v červnu, čili do toho tématu dnešního zapadá, tak v té době samozřejmě nebyla fotografie, ani televize, kamery, nic, takže se zachovaly pouze některé kresby a rytiny starých obrazů vyhořelé Mimoněty, ale pokud je máme, ty promítneme. Mohl byste pro naší kameru vypíchnout nějaké ty nejlepší události nebo takové události, které nejvíce ovlivnily Mimoň? No a zrovna v těch dvou měsících, o kterých mluvíme, tak asi by to byl konec druhé světové války, především poslední den války 8. květen, nálet na město, který hodně změnil tvář města a životem zaplatilo 46 občanů, nejenom Mimoně, ale i z okolí a lidí, kteří zde byli pracovně za války nasazeni. A další takový dost významný datum, taky ne zrovna veselý, neveselá událost to není, byl požár tého města v roce 1806 11. června. To byly asi takové nejvýznamnější nebo největší události, které se v těchto dvou měsících odehrály. Pak tam bylo třeba i zboření zámku, to se také odehrálo v červnu a v červnu rok na to bylo i zboření radnice a západní strany náměstí. Z toho fotodokumentaci máme. Jinak je tam spousta drobných událostí k některým dnům. Máte dny, kdy se třeba staly 3-4 události v různých letech, tedy pochopitelně. Budeme je brát chronologicky ty dny, ale taky jsou třeba 3 dny za sebou, ke kterým není co říct, protože nic zajímavého v těch kronikách nebo v těch starých zápisech není. A je tam nějaká i taková nejkurioznější událost? No, asi jsem ovlivněný tím, jak jsem dělal knížku Památky Mimoně. Na červen připadá ta vražda inženýra Mati v Borečku v Myslivně. K tomu tam máme taky několik fotografií. Odkud jsme vlastně čerpali? Vesměs z archivu gymnázia a z toho, co jsme nashromáždili, když jsme dělali Uličník Mimoně a když jsme dělali knížku Památky Mimoně. Na této besedě jste tedy pracoval sám nebo právě i ve spolupráci s gymnáziem? Samozřejmě s gymnáziem, já nejsem s počítačem kamera, takže celé to CDčko mi připravila paní ředitelka Ráčková, bez níž by vlastně bylo jenom povídání a nebyl by k tomu žádný obrázek, což by nebylo tak zajímavé. Nicméně na přednášce budete jenom vy mluvit. Mluvit budu jenom já. Lenka Proboštová mi to tak krásně nainstalovala do počítače, že i já, který s tím není kamarád, to snad dokážu obsluhovat a po ty obrázky posouvat. Ale paní ředitelka se možná přijde podívat, protože se ptala, v kolik hodin je ta přednáška. Ona se bude opakovat dvakrát. Jedna bude v 8 večer a druhá bude ve 22 hodin za spojené zájemce, ale téma bude stejné.